Tak jo, ahoj, já vás zdravím na Brněnský po sobotě. Jsem rád, že jsme se zase po nějaké době sešli tady v Koplacu. Bylo to hezky fajn, že jsme se tady scházeli, takže doufám, že si tady užijeme po celý den. Děkuji Chemixovi za úvod, byl super a souhlasím s tím, co říkal ohledně těch jednoduchých přednášek a tak, těch jednoduchých témat, protože ty se furt opakujou. Jinak, kdo byste mě neznal, tak já jsem Kuba Janický. V poslední době už se věnuju pouze a jen DevOpsu, dřív jsem programoval PHPčku. Hodně mě zajímá developer experience a to, aby ve firmách nějak jako fungovala, protože občas to docela jako peklo, tak se snažím tam nějakýma procesama a nástrojem to trošku zvednout. A někdy se snažím nějaký právě ty základní témata přednášet v rámci nějakých kurzů, ať je to Docker, Git a tak podobně. A já jsem si dneska vybral taky z mého pohledu jako jednoduchý téma, na druhou stranu možná to už pár lidí jako nikdy v minulosti nějakým způsobem jako doběhlo. A to jsou jako DNSka. DNSka se pokládám, že jste už nikdy jako použili, že víte, k čemu slouží. Je tady nikdo, kdo nikdy neupravoval DNS záznamy, že by nikdy nepotřeboval nastavit nějaký DNSka na svůj web, nebo něco takového. Asi ne. Asi ne. OK, dobře. Ale co slouvíš? Dobrý, paráda. Takže zkrátka je potřeba vědět, že teda máme nějaký základní, a to jako asi jenom fajn vědět, nějaký A záznam, CNAME, MX, TXT. Ten první je, by se používal na IPv4 adresy, ten CNAME je jako alias, by se dalo říct, MX je pro e-maily a do toho TXT se schová strašně moc, tam se dají schovat různé ověřovací kódy pro různé mailingy a když se generuje třeba certifikát pro wildcardové třeba Encrypt, tak ten používat chtějí navěřit text a záznamy a tak dále. Ale ono s tom jako hrozně jednoduše jde udělat jako chyba, jo? Protože když si tu doménu někde koupím u nějakého registrátora, ať je to Vedos, Forbesy, tak 24, tak každý k tomu má tu svoji administraci. A každý k tomu přistupuje trošku jinak, není to unifikovaný. A někde je potřeba na konci toho záznamu dát tečku, někde není, jo. A opravdu, jako když člověk neví úplně přesně, co to má vyplnit, tak to může způsobit nějaké problémy. A když člověk zrovna dělá nějakou úpravu třeba produkční IP adresy, mění přesně servery a splete se, tak to není, protože ta propagace trvá nějakou dobu, těch DNS to není okamžitý. A pak se může stát, že prostě jako nejede. Tak to není úplně jako to, co by člověk chtěl. A protože v rámci DevOpsu se protože spoustu různých slovíček a tak dále a zkratka velmi oblíbená je IAAC, toť v Česku, ale samozřejmě to je anglická zkratka a je to zkratka, která skrývá takový krásný sousloví Infrastructure as a Code, což primárně se nabízí, že tam budou mít napsané nějaké věci ohledně serverů, jestli máme třeba v AWSku sbělit nějaký server spustit a tak dále, ale ono to jde použít na spoustu a spoustu jako daleko menších věcí, než jako řízení celé infrastruktury. A asi jako nejznámějším nástrojem na tady ten přístup Infrastructure as a Code, tak je Terraform, o kterém bych tady dneska rád mluvil. Určitě jste se takovým slyšeli, tak už byl na posobotě přednášky ohledně. A je to prostě nějaký nástroj, kde se dá deklarativním způsobem zapsat ta infrastruktura nebo nějaký prostě předpis, který se potom provede. Když se ten Terraform spustí, tak on si ukládá nějaký, on si vyrobí nějaký stavový soubor, že on si drží stav, což je dobrý, že pak když třeba něco odebírám, on ví, že tam bylo, on každou odebrat, je to prostě obou strany. Ten stav jde ukládat několika míst, kde buď to se můžu zagitovat k tomu zbytku, kde tam mít backend, který je úplně jako jednoduchý jako apíčko, nebo právě Terraform má svůj cloud, který kam jde ukládat ty stavy, že vlastně nemusí být nikde jinde, je to, má to jednoduché napojení a výhodou je to, že nějaký úplně základní tier je free, který pro běžného smrtelníka stačí. Jestli jste někdo viděli moji přednášku po sobotě v Praze, tak víte, že mým oblíbeným nástrojem je Czech Cloudflare, který umí řešit strašně moc věcí, ať už je to právě jako jsou to nějaká DDoS ochrana, ať je to World Application Firewall, tak právě jeho doménou jsou i ty DNS záznamy. Teď si možná jako řeknete, že a nemáte doménu u Cloudflare, že máte u toho Vedosu, u toho Active 24 a já říkám, že to není problém, za chvilku vám si vysvětlíme, co se s tím dá udělat.
To je taková jako neznámější situace, prostě máte teda zaregistrovanou nějakou doménu a máte k ní prostě taky takovýhle dva záznamy, Ačko a pak nějaký cname třeba na to www, který jenom pravděpodobně, ale já jsem na ten tady třeba nějaká Netlify aplikace, což jako je fajn, ale už to uličko je takový voničem lehce a tady prostě no, je takový zvláštní. A úplně se mi to jako nelíbí, když pak v tom, tady to je jednoduchý, když pak tam je takovýhle jako pelmel věcí, tak úplně to jako člověk nechce dělat. Takže minimálně, co se dá, tak se dá změnit name server. To znamená, že já můžu říct, že ta doména bude furt registrovaná u toho Verosu, to jako není problém, ale i name server, to znamená tam, kde jsou uložené informace o tom, kam ta doména má směřovat, tak ty asi zmíním a přesunu někam jinam. Tady je vidět, že konkrétně tady pro nějakou doménu mám změnit name servery na ten Cloudflare. Jo, takže v této chvíli vlastně veškerá ta pravda o tom, kde sídlí ten finální server té domény, tak není u toho Verosu, ale je v tom Cloudflare. Do této chvíle je to vlastně furt jako standardní. Jo, tady prostě jediné, co se mi změnilo, takže už nemám tam tu administraci, mám tuhle administraci, to je administrace z Cloudflare, ale furt to vypadá stejně. Mám tady A záznamy, s jiným záznamy. Ale samozřejmě už díky tomu, že jsem přesunul Cloudflare, tak mám nějaké další možnosti, které můžu použít. Například tady si můžu spustit tu proxy, tím pádem to ještě prochází nejdřív skrz Cloudflare, kde se dá právě navěsit ten Web Application Firewall, nebo se tam dá navěsit, že to rovnou vyřeší třeba Cloudflare, vyřeší HTTPS. Pokud mám teda nějaký jako menší webík, kde třeba nechci řešit HTTPS na úrovni už ty samotné své servisy, tak si to spustím skrz tu proxy a on mi vlastně vystaví certifikát před to jako svůj, nějaký svůj certifikát a pak dál to už teda nešifrovaně, ale když to je web, který jako mi úplně jako netrápí, tak je to asi jako jedno, ale vypadá to pro konci uživatele jako líp, samozřejmě, že by to nezabezpečeno. A do této chvíle furt jako je to úplně standardní editace DNS záznamu. Ta změna přichází, že ve chvíli právě zapojíme ten Terraform. Přesně řečeno, když do toho zapojíme ten Terraform provider, což je nějaký nástroj, to je nějaký vlastně plugin do Terraformu by se dalo říct, kde já to definuji tímhle způsobem, už pak právě v kódu. Dalo by se říct, že to je jako kompozor, že jsou jeho nějaký jako dependencies, já prostě mám závislost tady na tom providerovi, na tom Cloudflare a tady mu potom ho nějak jako ho konfiguru. Takže mu řeknu, že máš nějaký API token a pak mu předám v rámci nějakých proměn. To je to jako maximum, co se mi stačí nastavit. A potom vlastně si v tom Cloudflare akorát vyjedu ty údaje, to znamená nějaký zone ID, což je vlastně IDčko, ta zóna je jakoby ta doména, takže IDčko té domény, abych viděl, a pak si vygeneruju ten API token. To jsou dvě údaje, které si potřebuji vytáhnout z toho Cloudflare API. Jo, a to už je ta přidaná hodnota, kterou třeba nemá ten Vedos, v mém případě konkrétně, že nemá to API a nemá ten telefon provider, který bych jako mohl použít. Tak proto to, i z toho důvodu to jako migruji do Cloudflare. Takže já si vygeneruju teda API token a napíšu takovou definici. Napíšu, že to zone ID, co jsme tam viděli v tom předchozím slajdu, a vytvořím si definici, že chci mít subdoménu monitoring s touhletou hodnotou s A záznamem a že to nechci, aby to bylo proxovaný skrz ten Cloudflare. Pak ve finále to v tom Cloudflare vypadá, to je ten zápis, jo, ten, co jsme viděli v těch předchozích slajdech. Takže dole je to, jak to vypadá naklikaný, nahoře jak to vypadá v tom zápisu, v tom Terraformu. Mimochodem je to jazyk HCL, je to HashiCorp Config Language, jsem se dneska dozvěděl, tady tu zkratku, co to vlastně znamená. Takže je to nějaký jazyk HCL, je to dost podobný jako JSONu. Takže takhle se to jako nadefinuje. A pak to můžu prostě commitnout. Jo, je to kód, který můžu commitnout. Mám tady dva soubory, já si to schválně rozdělu, v tom mindtf je ta základní definice, to znamená, tam je ten provider a je tam ten API token. A pak mám to DNS a tam jsou už ty konkrétní údaje k té DNSce. Mohu to ještě třeba detailnější rozházený, ale naopak to všechno mít v jednom souboru. Já to dělám jakože tímhle způsobem, commitnu to. Po této chvíle už je to zaverzovaný a já můžu jít a můžu si vlastně to i ručně spustit. Tím Terraform init, to je něco jako composer install, takže tím si nainstaluji ten provider. Pak použiju Terraform plan, což mi řekne, co se bude dít, on mi řekne, jestli bude přidávat, odebírat nebo měnit ty záznamy, protože má uložený ten state u sebe, nebo ho nemá, tím pádem ví, že všechno bude přidávat.
a pak dám to apply a ten tím to jako nahodím do to provolá to apíčko vlastně toho Cloudflareu a udělá to co má. Ale samozřejmě to nechci pořídit ručně takhle. Za prvý, když to pustím ručně, tak on mi teda lokálně vygeneruje ten state a já s tím musím nějak naložit. Tak buď toho si ho jako commitnu ten state ručně třeba a pušnu, mám ho teda uložené, taky to dost jako na prd, anebo si to musím jakoby nějak vyřešit, což se dá, ale ten HashiCorp a Terraform na to myslel a právě mají k sobě, mají k tomu ten Terraform Cloud, kde vlastně já si projdu takovým jednoduchým GUIčkem, kde já mu řeknu, že chci ten version control workflow, který byl napsáno, že to bude triggerovat na základě prostě změn v tom repozitáři. Takže vlastně tam vyberu si tu první možnost. Tady mu řeknu, jak se to bude jmenovat. Nic víc. A tady mu nakonfiguruji ty variable. Samozřejmě nechceme, aby ty variables byly jakýkoliv způsobem commitnuty v tom Gitu, protože samozřejmě jsou jako nějaké senzitivní, takže jsou vlastně nadefinované jenom v tom providerovi jako ten klíč jejich. A já si musím nadefinovat tady v tom cloudu. Takže já mu tady normálně švihnu, jak se to jmenuje, Cloudflare API token, sem mu švihnu ten token, přidám tu proměnou, pak v settingu ještě můžu a nemusím nastavit, jestli chci auto apply, protože samozřejmě v základu to tam není, takže on to může nasadit až po minutu approvu, což by už přijde trošku nadbytečný, když si vymyslím, že mám workflow takovou, že vyrábím pull request, na který někdo udělá review, až potom si udělá review, tak já to meržuju a dám do masteru, tak tady mám třeba jako auto apply a tím pádem se to spustí jako rovnou. Pokud těch domén mám třeba v rámci toho jednoho repozitáře víc, tak si tady vlastně ještě mám, si můžu dát, v jaký složce konkrétně tady ten můj workspace běhá. A tím pádem jako velmi jednoduše si nastavím ten cloud na pár slidech. Tak to pak vypadá jako nastavený, už ty jsou, proběhly už nějak ty rany, tady je poslední run. Jak to tam vypadá, když ho rozkliknu, tak on má několik částí, zase dělá ten plan, to znamená, on mi řekne, co bude dělat, takže v tomto případě bude přidávat. Budeme asi tady měnil dva rekordy, protože to bylo ve chvíli, kdy právě se vypínal to proxování toho Cloudflare, takže on mi tady ukáže, že bude měnit tyhle dva záznamy. A protože tam mám ten auto apply, tak mi to i rovnou naaplikuje. A v této chvíli ta změna je zpropagovaná do toho Cloudflare. A to znamená to, že pak teda v kódu já vidím, co se přidalo, co se například právě změnilo. Takže já to můžu dát review, pokud prostě a ten pull request vlastně může kdokoliv. Nemusí mít vlastně vůbec přístup do toho do správné domény, která je samozřejmě nebezpečná, aby se v tom hrabal kdokoliv, protože prostě tam může udělat něco, co bude jako devastační. Takže prostě udělá pull request, někdo kompetentní to zvaliduje, zkontroluje a případně to může okomentovat nebo dá approve a může to jít teda dál. To jsou teda dva příklady přidání úplně nového resursu po sobota. Případně tam je nějaká změna, že jsem prostě nastavil monitoring tu grafanu, že se bude proxovat skrz ten Cloudflare. No a to bylo takový demo v rámci slajdu, ale já bych vám chtěl ukázat demíčko takový rychlý v rámci opravdu jako live dema, s tím, že je to jako už nachystaný, nebudu tam nic kódit, protože přece jenom z toho už máme respekt, že jo, z těch live demíček, ale něco málo si ukážeme. Jdeme. Takže mám tady teda nějaký svoje repo. To repo může být normálně vlastně veřejný, jo? Pokud mi to jako nevadí, že si ty lidi dozví, jaký tam mám subdomény nebo takhle. A nemám tam žádný ty záznamy. Ty záznamy nejsou nějakým způsobem, vypadlo slovo zase, ale prostě nejsou secret, nějaký textáky právě jako ověřování nebo tak, a mám nějaký takový jako jednoduchý zápisy, který mi nevadí, že víte jako IP adresu serveru. Tak můžeme klidně veřejně, nemusí private, ale jako není to problém, i kdyby to private bylo. A mám normálně pull request, kde přidávám tím záznamem, že chci přidat rekord po sobota, která bude směřovat na ten monitoring nlabs.cz a je to cname a nebude teda proxovaný. Jo? Když se podíváme, jak vypadá ty záznamy u mě aktuálně, tak tady musím DNS, to se mi odezavřelo a to jedno. Ty záznamy teď vypadají takhle, to jsou tady jenom tyhle tři záznamy. A
A tady vypadá ten Terraform Cloud. Je tady vidět, že poslední jsem se něco zkoušel, tak to tady vidět, že to je, tady probíhalo. Tady je nějaký overview toho, jak to vypadá. A já teď když teda půjdu a tenhle ten, a nebo taky, já jsem přihlášený, já to odhlásil, aha. Si říkám, je tam něco navíc. Aha. Tak, znovu a lépe. Máš mic, ale používáš pásky, jo? Mám password, no. To je historicky. A teď to teda zameržuju do toho mainu, tak vlastně automaticky se mi vytriggeruje tady nový run. Jo, aktuálně běží current. Když ho odevřu, tak právě vidím, co dělá, takže spouští ten plan. Kdyby mi, doufám, měří, že vytvoří jednu novou, ale tím, že už mám ten auto apply, tak rovnou přejde k tomu apply, ani nebude jako chtít to potvrzení. A mám jednu vytvořenou. Takže když půjdeme do těch rekordů, tak a tam refreshnu to tady. Tak už tady máme ten záznam. Jo, takže vlastně, i když tykonce někdo přijde a celý tady smaže všechno, no mé tady ručně tím editem to se všechno odmaže, tak já přijdu, jenom spustím znovu ten run a on to zase všechno nahrne. No, protože si udělá ten state, zjistí, že tam jsou nějaký rozdíly a nasype to tam znovu. No. A to je za mě, bych řekl, asi vše. Taková rychlý vhled do toho, jak se dá DNSka řídit kódem. Tak já vám moc krát děkuji za pozornost. To je jasný. Wow. Používáš nějaký tool na monitorování propagace? To nepoužívám, to je pravda. Většinou jako potom, co to udělám ty úpravy, tak pak je zahrnu do nějakého klasického monitoringu, jakože prometea nebo tak, a pak to monitoruje, že vím, že se to zpropagovalo. A i stran, když to používám, když si to trošku vrátím jinam, a když to použiju v rámci DigitalOceanu třeba k propagaci, že jo, klasicky jako vytváření dropletu, tak většinou i hned potom, co to jako provede, tak to očekávám, že to tam bude, a že tam není, tak jako na tu chybu jako dojdu velmi snadno. Jo. Ale že bylo, že nějaký tool na monitoring té propagace nepoužívám. A já moc děkuji za přednášku. Já teda se musím přiznat, že když jsem viděl poprvé jako to téma, jako co jsme poslal, tak jsem si představoval zase tu jednoduchou věc. Vymýšlej znova strašně komplikovaně. Ale musím říct teda jako klobouk dolů, protože jako ta věc, která jako by default ve například vlastně softwarama nebo webovýma administracema různých právě providerů, to VDOS, Active, můžeme jako mluvit dál a dál, tak vlastně ztrácíš takovou tu variabilitu, přehlednost, možnost, aby na to někdo mohl kouknout, udělat nějakou změnu, ale vlastně i ta historie. A tohle to mi přijde vlastně jako super, že vlastně jako to se to rozmělní, transparentní, že vlastně jako přesně víš, co kde funguje a jak si přesně říkal, jako to, tak když někdo, i když třeba omylem přijde do toho Active 24 a má jenom zaplatit fakturu a omylem tam promaže 10 záznamů, tak hele, nic se neděje, jako to bude run a vyřešit. Takže moc hezký, děkuji za přednášku. Je to tak. Máte to, i to máte zorganizovaný jako prostě organizačně. Máte to jakoby ty DNS záznamy vždycky v každém projektu u sebe, nebo máte nějaký repozitář? Je repozitář. Jo, domains, to jsou podsložky per doména a v tom jsou pak ty terraformní jako manifesty. Jo, takže vlastně všechny ty vaše projekty tak mají asi jednoho providera na ty DNS. Jo, právě to je Cloudflare v našem případě. Jakože já to kupuju hodně jako pro sebe, ale tam, kde jako spolupracu, tak tady Cloudflare jako je. Samozřejmě není to jako jediný. Pokud prostě ten provider má to API, stačí, když má API, pak ten provider v tom Terraformu se dá napsat, což je samozřejmě to práce, ale dá se napsat. Samozřejmě ideální, když existuje i ten provider. A to v případě Cloudflare je, takže to jako easy win, že prostě se dá použít rovnou
bez nějakých, a opravdu to je na konfiguraci na pár řádků. Teď jako napadlo, že to vlastně můžou používat lidi, co mají i třeba nebo s tím Forbesy, který žádný API nemá, protože vlastně ty můžeš mít DNS v Cloudflare. Právě, to jsem tam jako jsem říkal. Jo, to právě, a to jsem chtěl, možná zaznělo právě málo jako podstatně, že opravdu není důležitý mít ty DNS záznamy tam, kde je koupená ta doména. Jo. To je fakt důležitý si říct, že to jde opravdu jako rozdělit, což je to asi dost jako důležitý point v celé přednášce. Nějak, když už mám prostě nastavenou doménu z 50 záznamů, mohl by generovat ty konfigy pro Terraform automaticky, nebo jsem napsal? Přiznám se, to jsem neskoušel, to jsem neřešil takovou situaci. Jakože je mi to, jako, chápu, kam tím určitě míříš, neskoušel jsem to, ale věřím, že by něco takového by takové mohlo. On má jeden takový jako neduch, já jsem se teďka trošku o to zajímal, a on neexistuje v rámci DNS záznamu nějaký komand, který by ti vrátil všechny nastavený jakoby DNS záznamy. On musel vydat seznamce. No, a to je fakt jako, to mi přijde jako zvláštní, že ta databáze vlastně je tady tak dlouho. Jestli to jako kvůli security, jako trošku, je to kvůli security. Jednou zjišťoval, je to kvůli tomu, aby nešlo jakoby vyskytovat, jaký existují subdomény. Jo, a ono ještě další věci, vlastně jak jsem říkal, že podle mě každý ten registrátor, ať je to vědost, si fakt ty záznamy ukládá jako i v jiném formátu trošku. A tím pak to zase prostě není univerzální, jak se to dalo používat. Ale stačí jenom jako to vidět, jak napříč webovýma administracema čtyři různí provideri pracují s priority. Takže dneska existují jakoby rozhraní, které nemají tu priority jako vlastní jako input field. A říkají ty, dejte tam mezeru a pak to číslo. A nebo někdo ti řekne, hele, nejdřív dejte číslo a pak mezeru. Jako tak narazil jsem na jedno super provider, který to nemá tak, má tam šipky nahoru a dolů. A když máš třeba jako 40 jako takých jako fieldů a ty potřebuješ dostat úplně nahoru, tak se si klikne, ho to poskočí. Klikne, tak to je super, to je paráda. Máte adresu. Takže jsem ještě. Já mám otázku, spíš takovou připomínku, nebo jak to používám my. My máme jako několik svých developerů, a chceme, aby všichni jako si měli své DNS záznamy sami. A hlavně, jak jsem měl to access, aby to jako rozbil, a pak jsme vědět, co rozbil. Takže se ten přístup je, když řekneme, můžeš udělat pull request, někdy nejistým ti to approvíme, v tu chvíli se tam udělá aspoň dva lidi a v tu chvíli je to OK, že tam je to safe a minimálně pokud ten co rozbije, tak je přesně jedno, to rozbil kdy a je jednoduchý vlastně. Kdo to rozbil, ale je jednoduchý, že prostě udělal rever a je to zpátky a končí. Tím pádem jako věci developeru může editovat DNS skrz kód a to kód tady prostě máte třeba jako pět lidí jako v rámci kampaní, kdo to vlastně to nikdy nepůže nedatří. Hlavně jako nemusí do něj mít nějaký záznamy typu A nebo ten C, ale stačí fakt jenom třeba SPF nebo takovýhle záznamy, kde prostě když se upraví tady ta věc, tak najednou přestanou chodit maily, nebo chodit maily prostě do spamu a tak dále, což určitě nikdo nechce v rámci nějakého newsletteru, aby to prostě tak dopadlo, takže nemusí být úplně to, že někdo komolí IP adresu a nejde prostě web, ale taková jakoby šedá zóna, že prostě nejdou ty maily nefungují tak mají. Ta extra ověřovací šedá zóna, která je možná dneska důležitější než... Ano, přesně tak, přesně tak. Tak jo, moc. Můžeme ještě jednu otázku tam k slajdu, že všechno se zaznamená v dítě. Mohu bys jenom prosím natočit, jak se to dá? Tam je politiky Diffy. A já zrovna ještě si to... Já si když jsem to měl, že jo? Počkej. Já si myslím, jo. Ne, to je to bylo, ne? Jako kdyby si vrandil, že to prostě ten Terraform cloud potom čeká úplně, nebo kolik to kolik. Ale to jsou prostě výstupy, no toto. Ne, toto je normálně, jakože toto je klasický samozřejmě zápis, který komitnou. To je jenom výstup toho Terraformu, že to vidíš jako... Toto je normálně, toto je print screen z review, z toho, že z changes, z GitHubu. Toto nejde do repozitára, tyto změny, že? Ano. Ne, ty tam jsou. Ty jsou ručně napsané, ty jsou odkomitované. A tohle z ty změny si čekal v tom Terraformu cloudu ten jejich runner a na základě toho on potom spustí. Co tam není v tom Gitu v tuto chvíli, tak není ten state. Ten state je uložený v tom Terraform cloudu. Ale pokud bys si nevěřil Terraform cloudu, nebo bys už byl v takové velikosti, že ho nechci třeba, kdybys musel platit a nechceš ho platit, tak máš několik možností. Můžeš si tam udělat nějakou anabázi s tím, že si ten state budeš komitovat, sám se budeš ho spravovat, nebo ho můžeš do backendy, do S3, možná to jde, nebo prostě nějaký REST APIčko,
kam se to jako dá odlejvat. On, jako on posílá nějaké jednoduché posty a tam to ukládá. Jo, že, mám pocit, že GitLab, na tom, GitLab ho umí přijímat ty statey. Takže tím pádem to musíš takhle udělat. Já jsem jenom chtěl ukázat Terraform Cloud, že to je o tom, že to fakt ho naklikáš potom. Jo, že to ani nemusíš právě řešit to napojení a nemusíš, když jsi hubu, nemusíš řešit GitLab, ale prostě si spustíš ten Terraform Cloud na pár kliků. Ještě jeden takový dotaz v rámci, protože zase pro mě Terraform je velká, černá, neznámá, jako velká věc. Koukal jsi na nějakou alternativu a je to třeba, jako zkusím jako přehnat, existuje nějaká možnost, třeba nějaký Mikey Lambdy, která by se spustila webu a ona by vlastně udělala to samé. Jako. Ale jako ta věc na pozadí vezme nějaký data, komunikuje s API, který a nepotřebuje kolem toho jako tvořit toho, ten Terraform, možná by si to dal jako zjednodušit ještě možná. Jako, možná jo, na druhou stranu, jako když se, když, já ti rozumím, nekoukal jsem na alternativu, aha. Já si jenom prostě ve finále říkám, že když vezmu ten, jako ten svůj repozitář domains, aha. Kde mám jako tyhle si dva soubory, kde v jednom souboru je tohle, jo, což, je ta, což je to API, a, což je obecně API a pak je tam nějaká zóna, což identifikuje to konkrétní doménu. A pak mám ten samotný DNS, což je teda pro mě, to jsou pro mě čtyři záznamy, takže to jako není úplně nic extra, co by jako bylo jako extra složitý. Jo, že Terraform umí strašně věcí. Tohle to není složitý, ale ten Terraform pro mě přijde jako, že takový... Nechceš, nechceš binárku, ani vlastně jako nemusíš. Když budeš použít, když to jdeš použít ručně, z command line, ale jenom skrz ten jejich cloud, tak vlastně to stejně ty potřebuješ. Protože ty nepotřebuješ nic jiného s Terraformem. Tak možná nechápu koncept Terraformu, ale to je nějakou jinou přednášku. Jo, takže vlastně vyrobím si to repo, jenom, to je všechno, co mám. To si spojím s tím cloudem, tam akorát vyplním ty dva secrety a to je celý. Takže vlastně jako ten Terraform je ta zjednodušená lambda možná i pro mě. Jako to je zkrátka nástroj, který jenom to, co ty napíšeš do toho kódu, toho HCL, moc propaguje skrz ty API do těch koncových služeb. Plus drží systém, aby to nedělalo. Ano, přesně tak. Okay. Jako, mám na seznamu věcí pomoci, co to znamená Terraform. Ano. Ještě bych se zeptal na čísla verze SOA záznamy, jestli to nějakým způsobem aktualizuje. Nebo to dělá až potom ten samotný provider? Tím si nejsem jistý. Číslo verze. Jo. Protože to se musí vždycky navýšit, jinak jako ostatní vzdory. A další věc, ten help, jak si to řeší. Jo, řeší. Tady není, protože Klaus ten ho tam dal automaticky. Ale on tady je vlastně, tady je TTL auto. Ale já ještě ukážu, vlastně to je možná dobrý point. No, v rychlosti Terraform provider Cloudflare. Tady vlastně, samozřejmě s tím Terraformem nejdu dělat kde dneska, chci říct celý ten Cloudflare. A ve resource a já si najdu ty DNSka. Rekord vlastně, že? Děkuju. Rekord. Tak jo, tady je to vlastně vyšlo, tady je hnedka jako v tom základním exemplu. Jo. Takže hodinu. Jo. Když se dostavoval týden, takže to je běžná hodina. Docela jo, občas někdy jiný. A teď jsou tady samozřejmě potom, tady jsou vlastně veškeré ty možnosti, které tam jako dva stavit, SPF-ka, všechny tady ty věci a tak. Tak, bych to asi považoval za naplnění.